Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem 6 tipů pro úspěšné dokončení vytýčeného cíle. Jak jednoduše a úspěšně dokončit úkol, projekt nebo vytýčený cíl? Nehledejte složitosti a podívejte se na jednoduchou cestu, kterou si autor sám prošel. Odkaz na článek najdete pod tímhle videem. Hezký den.